Kloš. Kloš. Takže, to je naše malá francouzka, tadyhle ta. Ahoj, moji milí. Je úterý 28. března. To znamená, že dneska je ten den učitelů. A maminka má dneska narozeniny. Takže to nám to tady hezky začíná. 6 stupňů Celsia, Kačka má být za minutu před školou. To bude asi o minutu díl, teda mám takovej dojem. Já jsem se šla včera docela dlouho lehnout, ale strašně mi teda potěšil Honzík. On čekal do půlnoci, aby mi mohl dát radárek. No, podívejte se sami, já jsem si to natočila teda. Jako samozřejmě teda světlo žádný, ale jako udělal mi radost. Takže mám. Dneska ti přeju ke tvým narozeninám a tímto ti předávám dar od Honzy. Všechno je nejlepší. Děkuji tě, zlato moje, co to je. Ty kráso! No Honzo, děkuju. A ty jsi moje zlato. Děkuju moc. A to potřebuju. To je, jak se jmenuje? Extendis, přesně tak. To tady je krásné, děkuju. Ale chutná. Chutná. Kdy se dneska půjdeš, tak já jim teda zvolná, potom se vrátě, můžeme jít, ale já to chci dělat. Je jedna hodina a já už to valím s Tereskou pro Kačku do školy. Náčku, dneska jsme vymysleli plán s tátou. Teď až přijme domů, tak se najíš, uděláš si úkol a potom my jsme jeli do Offenburku a pojedeme do toho nábytku, toho mega. Víš, jaký je nábytek? A tam koupíme ten travní koberec a ten balkon a uděláme spolu balkon. Půjdeme koupit kytky, co říkáš? Jo? Tak jedeme směr Tom, když se podíváme do Toma, jestli tam náhodou ten travní koberec nedostali, že bychom ho koupili tady blíž, přímo u nás v Kélu. A pokud ne, tak se vypravíme do Openbooku. A keď ne, tak půjdeme do Anglicka na futbalový štadion a odrežeme ho z futbalového ihriska. Alebo? Tak je možnost. Čo? Tak je možnost. Tak je možnost. Viď, Kači? Ne. Čo ne? Bohužel trávu tu mají, ale ne tu, co my chceme. Takže musíme jet jedině do jiného obchodu. Ale zatím se ještě podíváme na kytičky. Sučky? Že ano? Všechno nejlepší, všechno nejlepší. Děkuji. Kam jdeš? Tak, maminka to rozbalí. Je korálky. Rozbal mi je a dej mi je na krk, prosím tě. No, mám krásný korálky. Ale krásný si to urobila. A ještě já jdem tam nějak. Hýbej se ty bramboru. Hýbej se ty bramboru. Děkuju. Tady od Honzíka máme tady ten krásný disk. Jeden tera. My jsme na našem balkóně a maminka dostala teda od táty kytičky k narozeninám. Ještě dostanu teda trávu na zem, travní koberec, ale bohužel ho teda dneska neměli. A já korále a tam modrou kytku. A s Kačenkou teďka jdeme na to a ty krásné kytičky zasadíme a máme dokonce jahody, viď?
Ano. No, tady doma ve tý ohody. A z balkóny jsme teda hotoví. Samozřejmě škoda, podlaha furt ošklivá. Ale tady máme teda muškáty. Přímo petunie jsou to teda, jo. Petunky. Máme 5 truhlíků, tady máme ty dlouhé truhlíky. Tadyhle po stranách máme ty krátký. A tadyhle dole je teda stromek plus jahody. 5 jahod a tady ještě dám 5, ale bohužel nemám hlínu. Takže petunky máme v barvě růžový, fialový, červený a bílý. Takže já jsem fakt na to zvědavá, jak to bude vypadat. Až to bude. Pa, pa, pa. Ano. Tak táto. Čo, maminka? Děkuji za kytky a podívej se, jak jsem to tady udělala. Je to O, ty název. Je houby. Je houby. Ta. Tak je už 6 hodin večer, Kačenka už má hotovou teda úlohu a tady jsem vám chtěla ukázat, dneska Kačenka měla z francouzštiny úlohu. Tady je mističky a do té mističky Kačenka nakreslila velikonoční věci, které ona pozná. Tak Kači, řekni, velikonoční teda vajíčko, jak se řekne vajíčko? Z. Ano, pak jak se řekne? Hypala. Hypala? Ne, pala. Aha, pala teda, tak to je. Zajíc nějaký, jo? Ryba? Voso. A ještě jsi něco uměla, veď? Zvoneček. Kloš. Kloš. Takže, to je naše malá francouzka, tadyhle ta. Takže máma podepíše, a zvonek tam ještě neudělala, veď? Ano. Zvoneček, jakus. Já ještě vybarvím. Tady mu udělám mašličku, kloš, pala, poisson, la ze, le poule, le kloš, le pala. A vás si zdás? Jo, to máš nakoupit, jo, jako? Máš nakoupit něco, co chceš asi, že? A dál. Tak dál. Le poisson, le ze, jak jsi to říkala? No to vůbec nevím, slepice. Asi pipín, ne? Lopůl. Lopůl. To mi napiš. Takže L, A, P, U, L, jo? Takhle. Kdo tu volá na mámu? Kdo tu volá na mámu? Má, koč. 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 Jsi kouková, jo? A já vařím večeři. Dneska jsem koupila v Kauflandě šupfnudel, nevím, jestli to znáte. Jsou to takovýhle jakoby, jako rohlíčky, to vypadá vanilkový. Ale je to jinak bramborový těsto, tyhle ty tvary jsou z bramborového těsta. Opeče se to na másle a chutná to tak dobře. Tak, vidíte nás všechny v kuchyni a maminka má dneska narozeniny. A je už večer, proto se omlouváme za špatné osvětlení. A máme tady i malou Terinku. A maminka dneska slaví narozeniny. A to sice, to vám prozradím až za chvíli, ale nejdříve sfouknu svíčku na tomhle krásném dortu, který si přála Kačka. Je to dort Paula. Takže... Tohle to je můj narozeninový kousek Pauly. A teď vám konečně teda řeknu, kolik mě už let. Takže tohle to je moje šťastné číslo.
A proč je ta 44 tak výjimečná? A proč jsem na ní tak pyšná? No tak jako prostě, tak se na to podívejte. To jsem já. 44 let. Mamince je 66. Ségře 33. Tři mistrovský čísla. Mezi ségrou a mnou je rozdíl 11 let. A mezi maminkou a mnou 22. Takže to máme právě 5 mistrovských čísel. Že, Terezo? Není to snad znamení? Vy se mějte krásně a čusí, čusí. Děláš papa? Viděli papa? Papa.